Dobrý den. Dneska se podíváme na výrobu lampičky nad postel. Je to lampička pro syna. Někteří z vás, co mají doma dorůstající děti, nebo možná i někteří z vás hrajou. Jedná se o logo hry Overwatch. Syn jí má rád, tak jsem se rozhodl, že mu udělám trošku radost. Když si na Google zadáte Overwatch, napíšete Overwatch logo, uvidíte, jak to má v originálu vypadat. Já jsem si udělal nějaký lehký mustr, vytisknul a rozměřoval, počítal, kreslil, vidíte sami. Chvilku to zabralo. V každém případě první, co si vyříznu, bude vlastně mustr nebo kopyto, podle kterého pak udělám ten zbytek. Pak uvidíte v další části videa. Tady vyříznu to nahrubo. Teďka, jak vidíte, je to upnutý na přípravku, tam kouká ta růžová tyčka, abych udělal čistý kolečko. Vyříznout vnitřek. Kmitací pilu od Bosche už jste viděli v jednom z předchozích videí. Kdyby někdo řešil, proč mám některé ty přípravky růžový, tak je to z toho důvodu, že růžový dřevo si nevezmu. Abych z něho něco vyráběl, mám takhle označení všechny přípravky, jak kružítka, tak i různý udělátka, jak na pásovou pilu, tak i na ostatní věci. Prostě mám takhle značený všechny věci, které si nechci zničit, abych to poznal. Prohodíme stůl na stojanový vrtačce. Viděli jste nějaký broušení, řezání. Chtěl by to ostrační válečkou brusku, není, takže narychlo vyrobená domácí. Začistit nitřky. Tohle je furt vlastně první ta forma, podle které pak budu frézovat ty zbylý čistý kusy. Chtěl jsem, aby znak byl trošku plastický, aby byl vyšší, takže budu mít tři vrstvy. Znak sám o sobě byl taky dělaný tak, aby vlastně byl léta toho dřeva pokud možno proti sobě, jak to budu lepit. Slepeno. 24 hodin. A znak je na hrubo připravený. Teď si vlastně podle kopírovací frézky, co je vložená ve fréze, objedu ten spodek. Zase začistíme kouty. Tohle je první varianta. Teďka odřezávám vršek z důvodu, že samotný logo má vlastně světelnou část, to by ta lampička právě. To, co jsem odříznul, bude potom svítit. Komplet překytovat, důvod potom uvidíte proč. S Vladem jsem se dohodnul, že znak bude vypadat jako kdyby byl ošlehaný bojem v uvozovkách. Takže kit je tam důležitý kvůli tomu, že při znehodnocování pak toho samotného loga v uvozovkách bude se vlastně líbí dělat patina. Teďka svítící část, mléční plexi, udělat formičku, potřebuji spodek i vršek stejný, takže slepit k sobě. Zase bude chvilka broušení. Takže mám zaručení, že obě ty části budou naprosto stejný.
teďka samotný logo, vlastně ten obrys toho loga bude, toho světelného bude z pozinkovýho plechu, koupil jsem kus okapnice nějaký v krámě. Je to řezaný nožem kvůli tomu, aby to nebylo zvohybaný od nůžek. Dá se odříznout i ulomacím nožem, jak vidíte, bez problémů. Pak to sakra opatrně ohybat, aby se to nezlámalo. Tak vyrobím formičku, který vlastně pak bude sazený lidiodový osvícení. Konec byl zlepený epoxidem na kov. Zatím drží, tak uvidíme, jak dlouho. Musím to i sletovat, ale nakonec to skončilo epoxidu. Teďka nastříkáme první vrstvu. Jedná se vlastně o podkladovku, dalo by se říct i plnič. Takže druhým dnem zaschlo lepidlo. Takže očistit od zbytku epoxidu. A pak vlastně kompletní ten lem toho znaku vlastně takovým kartáčkem měkčeným dát mu patinu, to vidíte, že tam je ten rozdíl, že tam není vložně vidět čistý pozink, ale je to trošku jakoby odrásaný. Formička připravená. Diodní osvícení. Tam bude na hrubo vložený, jenom hozený vlastně celý ten světelný had. Potom vlastně po odzkoušení jsem to vyndal a rozmístil jsem ho tam trošičku jinak, aby tam na místě držel. Jsem dal ochranný kryt, plexiska. Nacvaknout a teďka bude zkouška, jestli to dopadlo podle představ. Samotný originál to logo svítí oranžově. Když už jsem to kupoval, tak jsem koupil vlastně LEDiodový osvícení, který může měnit barvy. To spíš jenom z důvodu, aby mladej mohl měnit podle nálady. Ale v originále je samozřejmě oranžový. Dá se zvyšovat i snižovat intenzita světla. Vidíte sami, umíte různý některé zlouposti, ale věci, které nejsou nějak extra praktický, ale to není konec konců ani celý to logo. Teďka máme stříbenou barvu a dojde teďka rada na patinu. Jak už jsem říkal předtím, ošleháno bojem. Tohle byl první nástavec frézky. Tady vidíte, že bylo důležité, aby vlastně celá ta nebo celý to logo bylo udělaný tím kitem, protože vlastně ten kit teďka, dalo by se říct, zeštípávám nebo vydrbávám a líp se pak vlastně patinuje. Ještě oškrábat, opět odrbat. První zkouška, jak to vypadá. Pak ještě párkrát dodělám několik zářezů. To uvidíte, vyměnil jsem frézku. Dal jsem kulatou a šel jsem na trošku hlubší díry. Teď tomu vlastně dávám jakoby kovový vzhled. Patrnuju to vlastně jakoby kovovým vzhledem a uvidíte teďka, že to vypadá jako plechový. Nebo mně to aspoň teda tak přijde, nevím jak vám. Logo je samozřejmě potřeba na něco přemontovat. Takže jednoduše logo je přemontovaný, opět zkouška osvětlení.
Tak a hurá, namontovat. Teď vidíte finální výrobek. Opět jako vždy, děkuji za sledování a budu se těšit pro další videa. Na shledanou.